britská ministryně financí se vyjela do Washingtonu a nejen ona, ale ještě lidé z Labour Party a pomáhají dělat demokratům americkým kampaň. To nevymyslíte. Ve prospěch samozřejmě Kamaly Harris. Vysvětlují Američanům, jak podle britského vzoru stavět obecní byty pro lidi. Dodávám, že v Británii je krize, housing crisis i s obecními byty, ale oni jedou učit do Ameriky, aby pomohli ukázat demokratům nebo jejich voličům, nebo je pomohli přesvědčit, jak to bude skvěle. Tak když ji zvolí, tak jim budou moct postavit obecní byty podle britského vzoru. Britské domky jsou stavěny jednoduše, hodně lidí se na ně stěžuje, ale na druhou stranu jako jsou, dobře, budiš. Nicméně už teď jsou nedostatkové. Oni se sice slíbili, že budou stavět nové, ale zatím toho moc nepostavili. Nebudou na to mít ani moc peněz. Donald Trump samozřejmě zuřil a republikáni teda řekli Keiru Starmerovi, což je premiér britský vůdce Labour Party, že to snad si nedomluvili, že to asi ne. Ale Keir Starmer se dušuje, že je to v pořádku, že tím nemyslí nic špatného, že to není proti republikánům, že to je OK, že jim jenom prostě vysvětlí, jak dělat ty byty, konec konců jim by to taky řekli, a že to vůbec nemá žádný vliv na jako jeho vztahy, že pořád má Donalda Trumpa rád. Jako to nevymyslíte.